Když se jdu najíst někam ven do restaurace, tak já jsem host, já rozhodně nejsem někdo, kdo tam hodnotí, nebo by měl chuť někomu dávat nějaký rady, jak se to má dělat. Mám rád francouzskou, samozřejmě italskou kuchyň, ani česká mi úplně nevadí, Španělsko si myslím, že je skvělý. Většinou, když někde cestuju, tak se snažím jíst tam, kde prostě jedí místní lidi. Ideální situace je ta sednout do mýho auta, dojet se někam buď to dobře najíst, anebo vrátit se domů a uvařit něco fajnového. To je můj svět. Největší věc, kterou vozím v autě, je kolo a vozím lyže. A pak většinou přepravky plný jídla. Mám rád japonské věci, miluji japonskou kuchyň a mám rád, když věci fungují tak, aby se na to nemuselo myslet. Jestli existuje kuchařský nebe a bude tam jenom jedna restaurace, tak bude japonská. Já si myslím, že Japonci se dostali k tomu, jakou to hraje v jejich životech roli a esteticky a vlastně i to mentální chápání toho kvalitního jídla. Já si myslím, že Japonci jsou prostě nejdál. Česká gastronomie se určitě zlepšuje, přibývá dobrých restaurací, sice těch špatných je furt dost a dost, ale na druhou stranu těch dobrých je samozřejmě pohodně víc.